Dobrý den, milí diváci. Zpravodajský magazín s premiérovým datem vysílání 27. prosince právě začíná. A já bych vám teď jménem všech mých kolegů popřála vydařeného Silvestra a hlavně dobrý start do nového roku. A teď už první reportáž. Investice směřované k městskému rozvoji si z rozpočtu 2019 vyžádaly celou třetinu veškerých nákladů. Na konci roku jsme pro vás připravili ohlédnutí za těmi nejpodstatnějšími projekty, které letos radnice nechala zrealizovat. Přes 30% celkových nákladů rozpočtu 2019 tvořily investiční akce. V kase města na ně bylo 197 milionů korun. Radniční odbor rozvoje peníze proměnil ve 200 samostatných projektů. Hodně z nich ale zatím vzniklo jen na papíře v podobě projektových dokumentací. Těch projektových dokumentací je velké množství. To není ani o tom, jak jsou významný nebo nejsou významný. To mnohdy jsou, uvedu konkrétní případ, rádoby neúplně významné projektové dokumentace, vezmu třeba odbahnění rybníků. A v podstatě musíte některý projektový dokumentace dělat takzvaně do šuplíků, abyste v případě vyhlášených patřičných programů mohli do toho zasáhnout. Vhodná dotace umožnila letos postavit třeba samostatný pavilon mateřské školy na sídlišti Hvězdárna. Tím se na pracoviště zvýšila kapacita z 90 na 118 dětí. Na sídlišti Hvězdárna taky letos putovala vůbec největší část do jedné investice. Za celých 43 milionů tady teď finišuje nová hvězdárna s planetáriem a moderním technologickým vybavením. Opak tam byly takový zásadní investiční akce, jako například rekonstrukce Pravdovy ulice, kde to bylo kolem 7 milionů, rekonstrukce a oprava toho sjetého svahu v Mlýnské ulici, no a pak například zateplení a výměna oken u pavilonu U12 na 4. základní škole. Peníze město proinvestovalo taky do místních částí. V Děbolíně pokračuje víceletý projekt výstavby nové kanalizace a čističky odpadních vod. A protože se práce daří plnit s předstihem, spolkne investiční akce letos k celým 40 milionům. Za dalších 6 milionů vyrostl k radosti obyvatel Horního Žďáru nový spolkový dům. Ne úplně všechno se ale dařilo uskutečnit. Zase tak jako v předcházejících letech se ukázalo, že trh a v podstatě firmy nejsou mnohdy schopny z důvodu kapacity zrealizovat všechny zakázky a z toho důvodu samozřejmě pak nedochází k úplnému vyčerpání. Realizace se tak nakonec nedočkala třeba výměna fasády a oken na první základní škole, kterou chtěla mít radnice hotovou už v roce 2018. Celý projekt se tak přesouvá do rozpočtu na rok 2020. Z Jindřichova Hradce Eliška Čermáková. K poplatkům, o kterých rozhoduje městská samospráva, patří i výše ceny za vodu. Po předložené kalkulaci od dodavatelů vody schválili radní Jindřichova Hradce pro příští rok mírné navýšení. V Jindřichově Hradci si za vodu v příštím roce obyvatelé připlatí. Vodné vyjde navíc o korunu 54 haléřů a stočné podraží o 1,80 haléřů. Dohromady bude pro rok 2020 stát jeden kubík vodného 36 korun a 59 haléřů bez daně, zatímco stočné vyjde na 29 korun a 90 haléřů za kubický metr. Vodu odebírá Jindřichův Hradec hlavně z vrtu provozovaného svazkem obcí Bukovská voda a v menší míře ještě z jihočeského vodárenského vrtu společnosti Čevak. Právě Čevak spolu s jihočeskou vodárenskou soustavou a Bukovským svazkem obcí předložili kalkulaci cen městským radním. I když se ceny navýší, zůstává voda v Jindřichově Hradci v porovnání s ostatními bývalými okresními městy v jihočeském kraji vůbec tou nejlevnější. Více jak 250 lamp veřejného osvětlení plánuje radnice na sídlišti Hvězdárna. Akce navazuje na inovaci veřejného osvětlení na sídlišti Vajgar. K výměně svítidel ale zatím dojde jenom v případě, pokud městu vyjde dotace. Tak jak se od srpna do listopadu měnilo veřejné osvětlení na sídlišti Vajgar, dočká se nových svítidel také nové sídliště na Hvězdárně. Tady by radnice ráda vyměnila 254 stávajících svítidel za nové ledkové lampy a přibýt by tu měly ještě další 4 zcela nové lampy. Inovace osvětlení zahrnuje kromě sídliště ještě sousední ulice Podvrchy a na Piketě, u nemocnice a 28. října, včetně lokalit Zborov a na Výsluní. Ledkové lampy si mají poradit se světelným smogem a stejně
jako na sídliště Vajgar, budou nově na místo do oken bytů svítit hlavně na komunikace. Odhadované náklady se pohybují kolem 4,75 milionů korun z daní. Město Jindřichův Hradec má ale zažádáno o dotaci na Ministerstvu průmyslu a obchodu, které by mohly poskytnout celou polovinu potřebných peněz. Jestli dotace vyjde, se radnice dozví v únoru. Na vlastní realizaci by pak mělo dojít v jarních a letních měsících. Začátek tříkrálové sbírky je v Jindřichově Hradci spojený už tradičně se slavnostním koncertem. Poslechnout si připravený program a setkat se s malými koledníky budou moci všichni už 2. ledna. Já bych vás chtěla pozvat na tříkrálovou sbírku. Tříkrálová sbírka na Jindřichohradecku bude od 2. ledna do 14. ledna. Bude probíhat jak vlastně v Jindřichově Hradci, tak i v okolních obcích. A to zahájení bude zase slavnostním způsobem jako v předchozích letech. Zahajovat se bude 2. ledna od 18 hodin v kapli Máří Magdaleny, kde proběhne slavnostní koncert, kde vlastně vystoupí pěvecký sbor Smetana, který představí českou mši vánoční od Jakuba Jana Ryby. A během toho bude také požehnáno koledníkům. Městská knihovna v Jindřichově Hradci pokračuje ve výstavní činnosti i v roce 2020. Už ve čtvrtek nabídne návštěvníkům sérii velkoformátových fotografií z prostředí místního hospice. Já bych diváky ráda pozvala na výstavu velkoformátových fotografií, které dokumentují každodenní život v mobilním hospici. Hospicová péče svatého Kleofáše je mobilní služba, to znamená, že naši lékaři a zdravotní sestřičky jezdí za pacienty domů, do jejich přirozeného prostředí, což vlastně zachycuje těch 13 velkých fotografií. Výstava potrvá od 2. ledna do konce února v městské knihovně. Najdete ji v suterénu vedle hudebního oddělení. A knihovnu mám pro vás ještě jednou. I v roce 2020 bude totiž pokračovat v přednáškové činnosti. Lednový program otevře povídání o historii povodní na jihu Čech v podání Pavla Matlase. O povodních na Třeboňsku bude v knihovně mluvit historik a muzeolog Pavel Matlas. Od velké živelné katastrofy v roce 2002 se Matlas vracel historií až 500 let nazpět a zúročil přitom poznatky ze své archivářské práce v Třeboňském archivu. V poslechovém sále knihovny se tak posluchači dozví třeba to, že až na výjimku 20. století se povodně v jižních Čechách pozoruhodně opakují. Pavel Matlas také posluchačům přiblíží, jak se s řáděním živlů vyrovnávaly předchozí generace, a to zejména obyčejní lidé, kteří se živili zemědělstvím a byli proto povodněmi ohroženi nejvíc. Svoje povídání doprovodí Pavel Matlas promítáním historických map. Přednášku s názvem Historie povodní na Lužnici si zájemci do městské knihovny v Jindřichově Hradci mohou přijít poslechnout ve středu 8. ledna. Začíná se v 16:30. Také pro rok 2020 zorganizovalo Sdružení historických sídel Čech, Moravy a Slezska soutěž Mladí fotografují památky. Jindřichův Hradec je s řadou vlastních kulturních odkazů hrdým členem sdružení a zájemci s foťákem v našem městě určitě naleznou nejednu inspiraci. Spojit svůj cit pro fotografování a kulturní památky můžou letos i studenti a žáci díky jedné z největších fotografických akcí v České republice. Jde o soutěž Mladí fotografují památky. Soutěž Mladí fotografují památky na území České republiky organizuje Sdružení sídel Čech, Moravy a Slezska, které bylo pověřeno Evropskou radou, z čehož vyplývá, že soutěž je v podstatě mezinárodní. Soutěž má za sebou už 12 úspěšných ročníků. Za tu dobu jen v národním kole se sbírala celou řadu dokumentací památek ze všech koutů republiky. Zastoupeny jsou i jižní Čechy, které se nejednou dostaly do uších výběrů, stejně jako na vítězné pozice. Bodovali snímky třeba z Hluboké, z Českého Krumlova, ze Slavonic nebo z Dačic. Hlavním smyslem je, aby mladí lidé do věku 21 let vyfotili ve svém okolí nejenom budovy, ale řekněme i zahrady, či dokonce krajinné celky, které v sobě mají potenciál obsáhnout evropské kulturní dědictví. Poté, co zaznamenají tyto své objekty, tak je zde tedy možnost se s těmito fotografiemi účastnit soutěže, o níž je právě řeč. Fotografie mohou mladí autoři nahrát na stránky Sdružení historických sídel Čech, Moravy i Slezska, kde je taky možné nabrat inspiraci. K prohlédnutí jsou tu totiž galerie z předešlých let.
Uzávěrka pro nahrávání jednotlivých fotografií je 15. března 2020. Je možno nahrát jednu, avšak maximálně 3 fotografie a důležitou podmínkou je, že vždy musí být tyto fotografie nahrány na jednou. Vítězové národního kola se vyhlášení dočkají u příležitosti Mezinárodního dne památek 21. dubna v Žofínském paláci a jejich práce automaticky postoupí do evropského kola soutěže. Z Jindřichova Hradce, Lucie Váchová. Až do 6. ledna bude ve výstavním sále v jezuitském semináři na Balbínově náměstí k vidění dvojí výstava Lada Nelada a Vyladěná móda. Ta přiblíží převážnou část 20. století prostřednictvím unikátních typů šicích strojů značky Lada a na nich vyrobeného modního zboží. Ve výstavní síni na Balbínově náměstí představuje Muzeum Jindřichohradecka návštěvníkům dvojvýstavu, která dostala název Lada Nelada a Vyladěná móda. Lada Nelada znamená, že tady máme představené šicí stroje tradiční, vyrobené ve Vladovce, ale představené pod různými značkami, protože to bylo tak, že Ladovka vyrobila stroj, ale různé firmy ho odkoupily a pak si tam dali své značky. Tak to je taková zvláštnost těch strojů. A k ním se krásně hodí dobová móda, takže my tady představujeme oblečení, dámské oblečení od počátku 19. století do 60. let století 20. Šicí stroje Lada měly zázemí v Soběslavi, ale rozšiřovaly se i do dalších měst. V Jindřichově Hradci se pro tyto stroje vyráběly součástky. Na výstavě je k vidění zhruba 30 strojů a stejné množství šatů. Zajímavosti tady je několik, protože tady máme v podstatě zastoupeno takovou tu řadu, jak se ta moda vyvíjela. To znamená, jsme tady někde zhruba od toho Biedermajeru přes secesy až do těch 60. let 20. století. Zajímavostí je to, že jsou to hlavně luxusní modely. To znamená, není to úplně na takové to běžné nošení, ale spíše pro vzácnější příležitosti. A hlavně jsou tady takové luxusní materiály, jako bylo třeba hedvábí, satén, krajka různá, takže to je to opravdu taková top móda je to. Další zajímavostí pro obyvatele Jindřichova Hradce je, že většina vystavených modelů pochází ze skříní místních měšťanských domácností. My už asi takových možná 10 let se snažíme restaurovat oděvy. A v podstatě to, co bylo za těch 10 let zrestaurováno, mají možnost diváci tady vidět. Myslím, že snad jedna jediná věc, jedny jediné šaty z 30. let jsou tady zapůjčené, jinak je to všechno ze sbírek Muzea Jindřichohradecka. Proměny dámské módy jsou nejvíce vidět na šatech a sukních. Oni nejdříve nosívali takzvané honzíky, to znamená, ty šaty si vycpávali, pak si je tak různě poskládali, pak se začali šněrovat, pak se zase přestali šněrovat, pak se zase začali šněrovat. Takže ta móda vlastně je vidět na té siluetě těch šatů. Jednou jsou ty šaty takové naducené v té zadní partii a vyštíhlené pasy, pak zase naopak. Takže to je v podstatě vyloženě, jak ta móda šla, jak se měnila, tak to tady ten vývoj je krásně vidět. Kromě šatů jsou na výstavě, která potrvá do 6. ledna, k vidění i doplňky jako vějíře, šperky, kabelky nebo rukavičky. Z Jindřichova Hradce Ondřej Alexandr, Kronika a Lucie Váchová. Jednu z nejúspěšnějších sezon mají za sebou hradečtí veslaři. Dařilo se jim jak ve světě, tak zejména na republikové úrovni. Veslařský sport i přes svou náročnost táhne stále více zájemců. V současné době má hradecký klub asi 100 aktivních veslařů. Jindřichohradecký veslařský klub Vajgar je nejstarším veslařským klubem v republice a tento sport má v Hradci nejen bohatou historii, ale i velmi zářivou současnost. Zejména mladí veslaři a veslařky letos sbírali jednu medaili za druhou. Nejvýznamnější úspěchy v letošním roce, asi bych to viděl, co jsou na mezinárodní úrovni, tak je účast našich dvou členů Báry Mátlu a Alberta Čekala jak na evropských šampionátech, tak na světových šampionátech. A co se týká domácích, tak je to nespočet titulů mistrů republiky, stříbrných a bronzových medailí, včetně průřezu všemi kategoriemi, od mladších žákyň přes žáky, dorostence, juniory. A asi snad největší úspěch, co je, tak je družstvo mladších žákyň vyhrálo český pohár ve veslování.
Mistrovství světa v Tokiu, kde místní tým skončil na úžasném 7. místě, se zúčastnila i Barbora Mátlová. Vesluju 7 let a baví mě tady, jak se scházíme v dobrém kolektivu, dobrý zázemí. Každodenní pohyb. 3 zlaté medaile a 1 stříbrnou si z mistrovství České republiky zase přivezla Adéla Hrušová. A co jí na veslování tolik baví? Ty tréninky a celkově závody. A je to hlavně o té taktice. Takže prostě nejlepší sport. O taktice? No, udržet to svoje vedení a vidět ty soupeře před sebou. Veslování je velmi náročný silový a hlavně vytrvalostní sport. Starší žáci trénují 7x týdně, mladší 4x. A kromě samotného veslování musí běhat, cvičit v posilovně a podobně. Základem je vlastně nějaká základní vytrvalost. A pokud někdo přijde na veslování s nějakým dojmem, že to bude jezdit na lodičkách si v uvozovkách, tak to bohužel tak není. Klademe nároky už na 10-11 letý děti, že musí třeba uběhnout 4-5 kilometrů v kuse a to je pro někoho absolutně nepředstavitelný problém. Trenéři dbají na to, aby byla příprava hlavně všestranná. Zejména teď v zimě, kdy veslaři nemohou trénovat přímo na vodě, ale jen na trenažéru, se do tréninku zapojují nejrůznější sporty, jako je fotbal, basket nebo volejbal. Od půlky října, kdy taková ta hlavní sezona na vodě skončila, kdy ještě nás čekají teda nějaké závody, testování střediska talentované mládeže, tak to ještě teď je, myslím, koncem listopadu a tím vlastně na vodě závody oficiálně skončí. Nicméně my od těch půlky října máme takzvanou zimní přípravu, suchou přípravu a je to zaměření hlavně na běh, na posilování, hlavně u těch dětí, posilování vlastní vahou, dynamika, vytrvalost, co se týká toho běhu, chodíme do tělocvičny. A ani přes zimu si veslaři neodpočinou od závodů, i když nejde o klasické veslování na vodě, na to si musí počkat na první teplejší jarní dny. Čekají nás vlastně závody v rámci zimního poháru mládeže, v tom musím říct, že VK Vajgar je velmi úspěšný, že jsme získali vlastně v loňském roce, jsme celkově obsadili krásné 2. místo z celých zase českých a moravských klubů, což byl obrovský úspěch. A tam se vesluje na trenažérech, tam se běhá, teď jedeme do Roudnice za 14 dnů, tak tam se dokonce i plave, takže to jsou to různé triatlony, trojboje a tak podobně. A takže to nás čeká na konci roku vlastně 2019 s přelomem do roku 2020. No a už vždycky koukáme na Vajgar, až rozmrzne, až přijdou Rackové a to je pro nás znamení, že už je tady jaro a už jsou všichni natěšení na veslování na vodě. Z Jindřichova Hradce Eliška Čermáková a Ondřej Alexandr, Kronika. Setrvat v divizní soutěži není pro fotbalisty z Jindřichohradského klubu zatím vůbec snadné. Do samotného konce minulé sezony se totiž vůbec nevědělo, jestli nespadnou zpátky do krajské soutěže. Když se nakonec udrželi, setrvání v divizi zkomplikoval týmu zase úbytek hráčů. Teď má FK Jindřichův Hradec 1910 za sebou podzimní sérii utkání. Jakou mají pozici a o čem byla první půle letošní sezony, zjistíte v našem dalším příspěvku. Áčkový kádr z FK Jindřichův Hradec 1910 letos hraje v divizní soutěži už 2. sezónu, což je něco, co se v novodobé historii klubu ještě nikdy předtím nestalo. V soutěži se hradečtí fotbalisté drží zuby nehty. Na konci podzimní části zůstávají na posledním 16. místě tabulky. My vyhráli jsme 2 zápasy za 3 body a byly tam 3 zápasy za 2 body. Celkově jsme získali teda 10 bodů. A samozřejmě plán byl zhruba 15 bodů, nicméně ztratili jsme naprosto zbytečně 3 body doma s Čížovou, 2 body doma s Mítem a 2 body v Mariánských Lázních, takže nakonec ten reálný zisk mohl být 17 a mohlo to být daleko veselější. Podle trenéra se na podzimním výkonu podepsal hlavně velký odliv hráčů. K tomu došlo ještě v létě, před začátkem soutěže. Odešlo nám 7 hráčů, víceméně z 6 lidí ze základní sestavy, takže to v té krátké pauze letní bylo o tom sehnat adekvátní náhradu. Myslím si, že na naše podmínky, naše poměry jsme některý hráče sehnali, bohužel někteří neprokázali tu kvalitu, kterou jsme od nich čekali. Víceméně celou tu podzimní část jsme de facto hledali nějakou takovou sestavu, která by si opravdu sedla. Myslím si, že ten konec
nás zastihl v docela slušné formě, kdy jsme opravdu asi poslední 4 zápasy odehráli velice slušně. Jak se nově postavený kádr postupně sehrává, lepší se i kvalita hry. Aby se odlepil z chvostu tabulky a zachránil se v soutěži, musí na jaře áčkový tým uhrát alespoň 4 body. Jejich zisk vnímá Marek Černoch jako reálný, hlavně proto, že teď áčkový tým dohromady funguje mnohem líp a do budoucích utkání má proto lepší výchozí pozici. Se tady vytvořila opět, jako i v minulých letech, velice dobrá parta, když teď si myslím, že opravdu je to z těch posledních 4 let vlastně asi nejlepší parta, která tady byla, takže ty kluci táhnou za jeden pro vás. Určitě tréninková morálka, jako vynikající, prostě na trénincích jsme neřešili nějakou velkou výraznou neúčast, takže myslím si, že ty kluci prostě chtějí na sobě pracovat a to je i... To je velice dobře i pro budoucnost. Po vánočním volnu se fotbalisté z Jindřichova Hradce vrátí do tréninků začátkem ledna. Únor pak bude o přátelských utkáních a první zápas jarní části se hrají hráči od Vajgaru na domácím trávníku v půlce března proti Berounu. Z Jindřichova Hradce Lucie Váchová. A to je pro rok 2019 už opravdu všechno. Jsem ráda, že jste se dívali a na další setkávání u obrazovek se budu těšit také v roce 2020.